Vyrazili jsme s naším novým miláčkem ven na výlet. Teď má člověk přehled, jak je to dlouhé. Pohled řidiče. Automatická převodovka. Takže poslední kruháč Henley. Bram. Máme zavřité okénka, takže asi čut, jak není vlastně nic čut. Dobre, už jsem se neprekračoval dálnou hranicu, takže... Jede to pěkně. Je to ticho, furt je to ticho. Jdeme prosím stovečku tichučko. Perfektní na tom autě je, že tady takového draka může vypustit, ale nemusí. Když s tím člověk jezdí pomaličky, tak úplná paráda. A táto naša exhibícia zvežíme asi litr